Proč je důležité dostat vakcínu? Vakcína pomůže ochránit tebe a tvoje milované od toho, aby byli moc nemocní z COVID-19. My víme to, že někteří lidé velmi onemocněli, pokud dostali COVID-19. A stovky lidí tady v Irsku a miliony lidí napříč země umřeli na COVID-19. Nikdo neví, jak tě COVID-19 postihne, když ho dostaneš. Ale z první vlny pandemie víme, že romská komunita je na vysokém riziku těžkého onemocnění COVID-19. Eddie, romský komunitní pracovník. Měl jsem COVID-19 minulý rok a nikdy jsem nebyl víc nemocný za celý svůj život. Rozhodně to nechci znovu prožívat. Takže vakcína byla moje nejlepší volba, jak se vyhnout nemoci z minulého roku. Jak víme, že tyto vakcíny fungují a jsou bezpečné? Můžete si být jistí, že jakákoliv vakcína COVID-19 používaná v Irsku je bezpečná a účinná předtím, než dostanou vakcínu COVID-19 široká veřejnost. Prostřednictvím testů známých jako klinické studie jsme se ujistili, že jsou bezpečné a účinné. Použití vakcíny COVID-19 v Irsku je sledováno a obavy jsou plně prošetřeny. Miliony lidí po celém světě již tuto vakcínu použili. COVID-19 byla schválena pro použití v Irsku na snížení rizika závažného COVID-19 a hospitalizace téměř 100%. S vyšším rizikem závažnosti COVID-19, jako je romská komunita, se doporučuje, aby si vakcínu dali. Romské rodiny. Já vakcínu dostala první dávku v únoru a v druhou v březnu Pfizer. Nejprve jsem se trochu obávala, ale zdravotní sestra mi vše vysvětlila, což pomohlo zmírnit mé nervy. Po dodání vakcíny jsem měla malou bolest v paži a bolest hlavy, která trvala asi 12 hodin. První dva dny jsem se cítila trochu unavená, ale dokázala jsem pokračovat v každodenních aktivitách. Od té doby se cítím velmi dobře a s úlevou vím, že lidé, se kterými pracuji a rodinou a přáteli jsou v bezpečí. Ale trénuji sociální distancování, umývání si rukou, pravidelně nosím masku, ale vím, že jsme o krok blíže překonání COVID-19. Musím dostat vakcínu, anebo je to moje rozhodnutí. Vakcínu nemusíte dostat, nicméně doporučujeme, abyste si pořídili vakcínu, abyste chránili svoji rodinu a přátelé a komunitu od COVID-19. Nemůžu dostat informace o COVID-19, abych tomu věřil. Informace o důvěryhodnosti můžete získat z HSI webových stránkách, můžete si také promluvit se svým praktickým lékařem nebo s lékárníkem. Nebo můžete volat Národní romskou COVID-19 infolinku, která funguje od pondělí do neděle od 9 rána do 9 večera na 087 1264 606. Můžete hovořit přímo s romskou osobou v rumunštině nebo romštině nebo v angličtině.